odpoledne, dobrý den. A já tady dneska vítám paní Jaroslavu Štěrbovou, která za námi přijela z Prahy z Městské knihovny Pražské, z Městské knihovny Praha. A kromě toho je velmi aktivní ve svazu knihovníků a informačních pracovníků. Pořádá různé setkání a viděla jsem ji na mnoha konferencích hovořit o komunitních knihovnách, tak právě s tímhletím tématem jsem ji oslovila, aby nám o něm něco řekla v bloku expertů. Tím pádem se zase dostáváme po několika hodinách, které nebyly úplně o knihovnictví, zpátky k tomu našemu knihovnickému jádru. Já myslím si, že zrovna tohleta přednáška bude taková velmi knihovnická. Takže já vám přeju, aby se vám tady u nás dobře přednášelo. Děkuji pěkně a doufám, že tato přednáška nebude velmi knihovnická. Ne, že bych to bylo něco špatného, ale doufám, že se mi podaří tomu vyhnout, protože do určité míry, když je přednáška příliš knihovnická, tak by možná bylo lepší dělat něco jiného. Bylo řečeno, že přijíždím z Prahy. Experimentálně jsem ověřila, že z Prahy do Brna je stejně daleko jako z Brna do Prahy. Dobrý? Děkuji vám, úvodní job, dobrý. A teď přijde druhý, ale to je teda jako, jaký by nic, co je tam mezi řečí. Přijela jsem za vám, jak kdyby se nechumelila. Na to jsem hrdá, to jsem opravdu to na autobuse vymyslela, to se mi moc povedlo. Teď něco, co jsem si v autobuse nepřipravila. Kdo z vás je, prosím vás, z Brna, můžete to dát nějak najevo? No, nerada to říkám, ale jakkoliv nejsem v Brně poprvé, tak dneska mě Brno naprosto uchvátilo. Byť jsem klouzala vždycky dopředu, dozadu, jsem se snažila dojít od nádraží sem. Ale kam se na vás Praha hrabe teda? Je to nepříjemný. Nepotřebuji od vás nic, neříkám to proto, abych něco dostala. Já jsem si prošla náměstí Svobody, já jsem byla naprosto unesená. Kouzlová noc je tady. Turbomoš se nalévá. Nádhera. Pokud uvidíte na mých tváři rumělku, tak to je skutečně radostné vzrušení se setkání s vámi a taky dvojka excelentního, suchého, bílého v akademické kavárně. Jsem se ocenila za cestu a povedlo se. Tak, to byly úvody. Neuniknete tomu, že se vám ještě za chvíli budu svěřovat. Ale než se vám začnu svěřovat s tím, jak se mi stalo, že jsem si začala myslet, že čas od času můžu někdy někomu něco povídat, tak bych vás poprosila o spolupráci. Je to téměř dětinské, ale funguje to. Já bych vás poprosila, jestli byste z jednoho konce, třeba z levého, z mého pohledu, mohli z některého kraje, třeba z toho rohu, říci, jako první člověk řekne jedna. Vy to máte strašně jednoduchý, jo? Tam se nemůžete spíst. Řeknete, prosím vás, jedna. A ten druhý následně řekne a budeme pokračovat, jo? Jenom si to číslo zapamatujte, prosím. Ti, kteří neslyší, tak už jsme na 20, jo? Jdeme dál. Levá strana z mého pohledu to dotáhne na pěkných 34. Pravá se nebude vůči ní vymezovat a bude pokračovat té číselné řadě celkem plynule. Takže otázka, co následuje za číslo? Výborně. Ještě 39. Padesát už, dál. Thank you.
81 a teď přišla 82. Výborně. Tak já vás na chvilku poprosím, abyste si stoupli. Všichni, nebude to bolet. Slibuju, že to nebude bolet. Rozhlédněte se okolo sebe, případně i na druhou stranu, jak to vypadá, když stojí určitá množina lidí. V tomto případě 82 lidů stojí, jo? A teďka vás poprosím. Ještě to postujte, já si to zase musím spočítat jako obvykle. Takže. Aha. Tak, já bych poprosila teďka, abychom zase znova říkali čísla, pokud já můžu poprosit nahlas, jo? A ano. Sedněte si. Taky si sedněte. Ano. Ano. Taky. Já vás zarazím. 10. 12. 13. A 16 stojí. Jo? A pokračujeme dál. 16, tak zůstane stát, prostě. Je to v centru, je to lidi. Dělitelný 16, jo. Tak daleko teda už dneska, jo. To nás stojí málo teda na můj vkus. Ale dobře. Tak si představte, že vy jste všichni byli zástupci nějaké celkem malé obce. A že ti, co stojí, nám tady představují ty, kteří mají úkaz do knihovny. Sedněte si, děkuji vám. To není mnoho, že jo? Ale v Česku je Moravskoslezsku, Beskydek, Dobrlebek a přilehlé Motry. Je docela obvyklé, že průkaz do knihovny mívá poměrně zlomek obyvatelstva toho daného sídla. Jakkoliv není úplným tajemstvím, že služby knihovny využívají lidé zprostředkovaně nejenom vlastníci průkazky, leč. Kdybyste si, prosím vás, ještě, omlouvám se, já pak už je to slidní, mohli na chvilinku sednout, vstát všichni, kdo jste nebyli teda ty 16, jo. No, a teďka se 16 podívají na tu mlčenlivou, hrozivou většinu a prosím zase všichni můžete sednout. Já jsem to nepropočítala úplně 100%, protože jsem svobodný duch. Chtěla jsem říct, že ten nepoměr a poměr lidí, kteří mají nějaký vztah ke knihovně takový, že jsou ochotní dokonce někde se podepsat, zaplatit nějaké peníze a strpět naše pravidla, tak není jich přehnaně mnoho. Přesto máme pocit, že právě to jsou ti lidé nejslušnější. Když vypadají aspoň trošku jako my, tak je to fajn. Když mají podobný literární vkus, tak je to ještě lepší. Když jsou podobně staří, tak je to úplně nejlepší a když voní, tak je to nádhera. Ale knihovnictvo České, Moravské, Slezské má jeden drobný problém. Žije dlouhodobě v iluzi, že jeho zákazníkem a konzumentem všeho, co se v knihovnách děje, jsou především ti lidé, kteří byli tak statečně a pořídili si tu průkazku. A dnešní povídání bude o tom, že tomu tak úplně není, respektive, že by tomu tak úplně být nemělo. A důvody budou dnes zmíněny. Proč o tom vlastně hovořit?
proč se tím zabývat? Já jsem vám napsala takovou směsku slov, pojmů, a celkem záměrně jsem některá ta slova napsala tak, že se dají číst poměrně obtížemi. Tak to jsem udělala s takový malý formální joke. Tady jsem je napsala trošku tmavěji, ale i tak můžeme jenom dušit. Co bývá v knihovnách obvykle zmiňováno, nebo co nám připadá jako úplně normální? Tak sám svatý pojem knihovna. To je přece dáno od přírody. To by neměl nikdo rušit, to by měli všichni podporovat. Láska by prostě měla být ke knihovně samozřejmě to, s čím chodíme spát. A pokud to někdo nedělá a projevuje to třeba tím, že do knihovny nechodí, nebo ji dokonce nezná a ignoruje, tak jestli něco v nepořádku. Komunitní je slovo, které se nám posledních 10-15 let vynořuje jako chnesta z jezera a naznačuje, že jde o něco velkolepého. Naznačuje, že je to něco, co tu ještě nebylo. Že je to něco, co konečně postaví věci do správného světla. Můžeme o tom posléze diskutovat. Komunita je pojem, který se má za samozřejmý. A jak si povíme dál, tak úplně samozřejmý není, protože se nám čas od času povede, že do něj vkládáme nějaké vlastní významy a pokud si neřekneme, jak tomu rozumím já a jak tomu rozumíš ty, tak si můžeme myslet úplně každý něco jiného. Komunikace. To je moje nejoblíbenější téma v knihovně, protože žiju v domnění, přesvědčení a budu to říkat i na smrtelné noži, že knihovny existují jenom proto, aby poskytovaly služby. To, že k tomu potřebují nějaké zdroje, ať tradiční, netradiční, na dálku, na blízko, to je drobnost. Ale podstatné je, jak to umí zkomunikovat, jak to umí nabídnout, jak o tom dokáží vypovídat a jakým způsobem tím pádem to mohou běžní smrtelníci používat. Knihovníci, respektive knihovnice. Kategorie sama pro sebe. Jsou to lidé, tedy potažmo většinou ženy, promiňte pánové, velmi obětavé, planoucí pro nějaké zásadní dobro na světě. A já vždycky tvrdím, že knihovnictví, pokud se dělá na plný plyn, tak je jednou z těch profesí, které jsou ohroženy syndromem vyhoření. Zrovna tak jako učitelé, zdravotní pracovníci, není to tak dramatické. Vyhořelý knihovník asi nerozpláče kde koho, ale mám pocit, že jsme se s ním téměř všichni někdy setkali. To je rutinér, to je člověk, který sice pozbyl razítka, ale i čtečka čárového kódu dotáže divy. Je to pocit moci, pocit toho, že já vím lépe, jak život funguje, já vím, kde je kvalita. Já jsem vás nevarovala, že na začátku přednášky, já budu přehánět. Já vždycky tak jako pro názornost trošku přeháním. Ale to je skutečně proto, aby ten názor vynikl, aby zároveň neříkal, ale já vím, že takový nejsou všichni. No já to vím, ale pokud máme něco měnit a máme nějaký cíl, což je například komunitní aktivita ve veřejné knihovně, tak musíme hovořit o tom, jaký jsou knihovníci. Mezi většinou normálních knihoven, normálních, rozumějí veřejných, menších. Když se řekne koncepce něčeho, je to téměř prosté slovo. Vzbuzuje to dojem nějakého si falešného papírování a toho, bez čeho se stejně obejdeme. No, kdo si někdy zkusil koncepci čehokoliv sepsat, tak zjistí, že ho to nutí formulovat, vybírat témata, zestručňovat, znázorňovat, nedej bože vypočítat, kolik to bude stát, zvolit nějaké postupy, navrhnout nějaké cesty a tak dále. Komunitní centrum. No, existuje několik programů, projektů, které přímo mají ve svém názvu knihovna jako komunitní centrum města, obce. Dostaneme se k tomu také později. Já znám poměrně důvěrně naprosto přirozená komunitní centra. Znáte je také? Bývají v každé obci, v každém městě. Prosím? Prosím?
S hospodama, budeť. No samozřejmě. A mezi hospodou a knihovnou bývá ještě docela velký rozdíl. Já bych to teďka neznámkovala, jestli je to dobře nebo špatně. Já to pouze konstatuju. Tak jako v hospodě, já jsem se zatím ještě téměř žádné knihovně necítila. Nejenom kvůli tomu, že mi nenalejou. Ale taky si tam většinou nepřiplatla. A tak dále. Kreativita. Také se k tomu dostaneme. Tady je to jenom proto, aby to bylo na K, jinak bychom tomu samozřejmě mohli říkat tvořivost. A řadu jiných věcí. Teď, co se nám tam skrývá za ta slovíčka, která nejsou tak kákózní, i když zrovna to první ano, kolaps. No, spojujeme si slovo kolaps s činností knihovny? Nespojujeme. Spojujeme. Levá strana nespojuje. Pravá strana nespojuje. Já si je taky nespojuju. Kolaps knihovny to je něco jako dálnice D1 bez problémů. Prostě může se to někdy stát, ale obvykle se to nestává. Nahodilost. Jo, nahodilost. To je velká nepříjemnost. Nicméně taková docela zakořeněná v činnostech knihovny. My máme občas nějaký nápad, protože jsme kreativní, tak dostaneme myšlenku. Myšlenkou se uchvátíme, opijeme a buď ji uskutečníme sami, ještě s krásným zdůvodněním, to nás nic nestojí, to si děláme sami, to mám moc ráda. A nebo se k něčemu někdy připojíme, a protože jsme se připojili jednou, tak příště teda taky. Nahodilost, velký nepřítel toho, aby knihovna působila dobře, případně se stala komunitním centrem. Stereotyp, nepotřeba komentovat. Plán, opět něco jako koncepce, téměř prosté slovo. Plánujte v knihovně, fuj. Něco tak svatého, eterického, krásného. Děti přicházejí, seniori přichází, no to přece nebudeme plánovat. Fuj. Další ošklivé slovo, projekt. No, pokud chceme, aby nám někdo dal peníze, je projekt většinou nezbytností, ale je to jenom tak, aby se neřeklo. Pardon, s výjimkou Kisku. To samozřejmě, to je pod čarou. Já si nedělám legraci. Já, víte co, já vám vždycky řeknu, když si nedělám legraci, a jinak si většinou legraci dělám. Izolace. Některé knihovny působí, můžete si vybrat, jako sklení, který ochraňuje, anebo jako ghetto, které odděluje. K ničemu dobrému to jako obvykle nevede. Chvilku to vytváří pocit, že můžeme cokoliv, že se nám na to nikdo nedívá. Ale nevede to k dobrým koncům. Totéž omezení, rutina. Rutina, stereotyp, rodní sourozenci. Naproti tomu spolupráce. Při některých aktivitách, které mají za cíl zvednout povědomí veřejnosti o existenci knihoven, jejich náplni a cestách, se na knihovny obracejí různé subjekty, jakože by rádi spolupracovali. V poslední době je tím velkým subjektem, který oficiálně podporuje české knihovnictví Skanska. Můžeme si myslet, co chceme. Ale spolupráce je zajímavá otázka. Jak k ní, s kým spolupracovat, proč, za jakých pravidel, co za co a tak dále. Aktivita něco někdy spojeného s nahodilostí a někdy zase naopak. Chaos, chaos, nahodilost, opět příbuzní. Může se nám stát, že při pohledu třeba na rok, který právě končí zpátky, zjistíme, že jsme udělali spoustu různých úžasností. Když se podíváme po někdo podrobněji, nebo když se nám na to podíval někdo podrobněji, tak může v některých velmi extrémních případech zjistit, že třeba jednu školu nebo dvě třídy z jedné školy dokážeme ubavit k smrti. Protože dobře vycházíme s paní učitelkou a ona je ta, která vždycky ty děti přivede, a my máme další akci pro tyhle děti a další akci pro tyhle děti, a jsme taková prodloužená družina. A dobrovolnictví. Dobrovolnictví je slovo, které je zase v českých knihovnách z různých důvodů ne úplně doma. Část těch důvodů je legislativních,
část je právě taková, že bychom se museli pro užití nebo dobré a plánovité užití dobrovolnictví v našich knihovnách vydat na cestu, která není prostá administrativních obtíží a neměla by končit tím, že někdo bude něco dělat za knihovníky. Je to opravdu cesta de facto nová, neměla by ani kopírovat to, co se v minulosti odehrávalo během náhradní vojenské služby, takzvané civilky, kdy v knihovnách fungovali mladí muži. To už pánové většinou nepamatujete, že? A buď jsme se snažili z nich udělat jednu z nás, tedy ne operativně, ale působení kolektivu, a nebo jsme je využívali jako odneslo. Doneslo. A nebo kde jsi byl? Už je 10 minut po přestávce. Přehání, jasně, přehání. No a teď budeme cyklit chvíli okolo toho samotného výrazu, což je komunita. Ten první je takový přírodovědně biologicko vědecký. Naznačuje, že komunita je vlastně společenství, a já bych jenom připomněla slovo, které by se tady dalo také použít, ale já v tom vidím významový rozdíl. Společenství živých bytostí je pro mě něco trošku jiného, než kdyby tam bylo napsáno skupina živých bytostí. Ne? Skupina a společenství se mohou v něčem lišit. Samozřejmě, že záleží na dohodě. Neexistuje nějaká definitivní, autoritativní definice, která by řekla, toto je ještě skupina a toto už je společenství. Ale pokud se zabýváme trochu významem slov, mohli bychom do nich vkládat mírný rozdíl právě proto, jakým stupněm tu danou věc popisují. Krásné, sdílená vzájemná interakce, vycházející například ze společných potřeb nebo zájmů. Tam se nejde kde co. Řekneme si dál, jestli je to tak opravdu. Tak, tady už se nám naznačuje kombinace nějakého lokálního pohledu s pohledem řekněme, sociálního jednání jednotlivců, vlídnost, laskavost, družnost, která se pojí s vzájemným dáváním a přijímáním usluh. To nepopisuje korupční jednání, to je jako pozitivně laděné, tenhle ten popis. Čili mělo by to být něco, kdy vlastně účastníci té komunity vědí o tom, že jsou tou komunitou, že je tam nikdo nenastrkal, že pro účel nějakého výzkumu nebo nějaké operace společenské jsem si neoddělila kus lidí, neodřízla. Lidé, kteří jsou v komunitě, by se měli cítit v komunitě. No a tady je to další, které je velmi zajímavé, jakoby pořád hovoří o tom též. Skupina lidí, v tomto případě tady už je použita teda skupina lidí, má něco společného a to něco může být taková ta existenciální záležitost nebo zaměření celoživotní, zájem, koníček, něco, co mě baví. Může to být volba a může to být danost. Ta poznámka, která je napsaná dole, je, myslím si, pozoruhodná. Protože pokud přijmeme tu úvodní tezi, že ta komunita by se komunitou měla cítit kvůli společným zájmům, kvůli společnému jednání, kvůli sdílení teritoria a tak dále, tak užití romská komunita je přinejmenším diskutabilní. Alžírská komunita, arménská komunita, jakákoliv komunita, která je daná tím způsobem, že má etnický základ. Při tom výkladu, jak chápat komunitu a užití slova romská komunita, bychom téměř měli pocit, že romská komunita je ohraničený počet lidí, kteří se vnímají jako komunita a jako komunita jednají. Za určitých okolností to být může.
To jsou ty rodoskupinové vztahy. Ale určitě to neplatí pro všechny lidi romského etnika žijící například v Brně. To není romská komunita. Může být složena z několika dílčích komunit, ale pak bude kromě etnika charakterizovaná chováním, postoji, cíly, něčím, co je vymezitelné. Přijde mi to docela důležité, protože neexistuje teda podle mě, hluboce jsem o tom přesvědčená, komunita důchodců. Nebo ještě hůře seniorů. Já jsem se před několika lety dočetla v nějaké německé publikaci a od té doby se tím upřímně bavím a nějak se k tomu vymezuju, že seniori začínají těch 45 výš. Tak si představte tedy toho 45-letého, který bude ještě dlouho pracovat, a toho 90-letého a řekněte, a vy jste příslušníci jedné komunity. No jo, pokud mají něco společného, tak mohou být. Ale tím, že překročili nějakou pomyslnou hranici seniorství, se komunitou opravdu stát asi nemohou. A dokonce bych řekla, že mnoho z nich ani nechtějí. Tak. A teď tady máme jinou z literatury převzatou definici. Všimněte si toho didaktického prožešku, není tam napsáno z jaké literatury, a tak kdyby bylo nejhůř, asi to zase najdu zpátky. Tam jsou zase nějaká slovíčka, která nejsou úplně dobře vidět. A je to proto, že by se to tvrzení dalo použít i bez těch slovíček. Takže bychom teoreticky mohli říkat, nicméně lidská komunita je založena na vzájemném fyzickém styku více živých lidí. Ve chvíli, kdy řekneme to tvrzení celé, nicméně každá skutečná lidská komunita je vždy založena na vzájemném fyzickém styku více živých lidí, tak já v tom tedy cítím vymezení, které není úplně neutrální. Respektive téměř podsouvá příjemci tohoto sdělení, že jinak než naživo, v optimálním případě v té hospodě, v možném hypotetickém případě v té knihovně, se komunita nemůže pohybovat, existovat, žít. Já si tím jistá nejsem, proto jsem tam radostně přidala ten otazník, protože víte pravděpodobně daleko lépe než já, že jednou z těch charakteristik komunit může být trvání v čase. A nikde není psáno, že ten, kdo je příslušníkem nějaké komunity, zemře jako příslušník té komunity. Pokud bychom brali pouze z lokálního pohledu, tak pouhé přestěhování, zůstanete třeba rodákem svého rodného, na sjezdu rodáků budete součástí té komunity, bez sporu. Ale kdybychom řekli, že pokud tam nebudete stále přítomní, takže jste vyloučen, to nejde úplně, myslím si. A v elektronickém prostředí je to ještě o kousíček zajímavější. O tom hovoří tady ten výklad nebo projev. Tady také to používání, stupňování a přídavných jmen je velmi návodné. Ve virtuálně fiktivním prostředí a omezené na pouhou elektronickou komunikaci je moderním prostředkem soustředující jedince ze stejného prostředí. Jedině, že by to bylo jinak. A je tu zmiňován Facebook. S čím naopak souhlasím oproti těm definicím, je ta poznámka, že definování komunity pouze v elektronickém prostředí může být ze sociologického hlediska a v podstatě z hlediska chování a cílů té komunity poněkud problematické. Já bych možná připomněla vrhání vajíček na paroubka a u této komunity je právě ta zajímavá otázka, jestli přežila svůj cíl, jestli poté, co se na chvíli ponořil, on se asi někdy vynoří, ale na té, co je teďka pod hladinou, jestli ta komunita si zatím skladuje vajíčka nebo domlouvá taktiku,
nebo vybírá další cíl, nebo se nějak mění a nějak se projevuje. Myslím si, že to není úplně jasné a zřetelné. No. A o to zajímavější jsou potom úlohy pracovat s komunitou. A tohle to doufám tedy, že už je ta poslední, která se té knihovně více vztahuje. A opět, pro ty, kdo by si nevšimli, upozorňuji na otazníček dole. To skutečně ta horní část je víceméně obdobná. Přidává nám tam ekonomické postavení účastníků komunity. Ve mně to vždycky malinko evokuje představu, že by se třeba sdružili bohatí. Stali by se komunitou. Nelze to vyloučit, bezesporu existují kluby, které mají jistou ekonomickou úroveň jako vstupní úroveň nebo vstupní podmínku, ale za určitých okolností by se nám také mohli sdružit do komunity chudí. Ale i když hovoříme o regionech, které jsou ekonomicky na tom velmi nedobře, tak těžko můžeme prohlásit obyvatelstvo ekonomicky nedobře postavené lokality za komunitu jenom proto, že se tam dobře nedaří. Prostě proto, že ani v takové skupině to není homogenní a nemůže být. Mohou tam být dílčí společné postoje, dílčí společné postupy, ale není úplně jasné, že by to byla homogenní komunita. A ta poznámka, že by bylo vhodné vymezit teritoriální území pro komunitu prostorem, který má být dotyčnou knihovnou obsluhován, městská knihovna, město, sídliště, knihovna, sídliště, tak to snad bychom museli oplotit. Protože aby nám ty lidi prostě z toho neunikali. Aby nám neunikali z komunity. Pak bychom také, pokud bychom chtěli tohleto přijmout, tak bychom museli přestat pracovat v tradičním rozložení provozní doby například. Protože sídlišní knihovna, která má otevřeno tak obvykle, jak v Čechách na Moravě ve Slezsku mívá, tak bezesporu neobsluhuje ty obyvatele sídliště, obsluhuje ty, kteří tam zrovna jsou, když má otevřeno. Ale určitě neobsluhuje ty, kteří dobývají chleba do tváře. Nemáme v Česku, v Moravě, Slezsku mnoho sídlišních knihoven, které by akceptovaly životní styl svých obyvatel. Té komunity, kdybychom jí chtěli takhle vymezovat. Tak, koho máme dál? Čili, tady je drobné shrnutí těch pojetí, čím by ta komunita mohla být dána. Není tam příliš vypíchnut věk jako samokritérium. Komunita 15-letých například. V žurnalistickém pojetí publicistice je možné se s takovými pojmy sejít, ale v realitě je těžko najdeme. Protože prostě právě ti 15-letí se také nepohybují městem ve skupinách jako želva, myslím tím v úplných skupinách, protože jdou 3-4 pohromadě, to ještě není. No a teď, to vám teda nezávidím, ale pojďme to projít. To slovo rozložené na písmeno, to je teda takový joke zase. Slovo rozložené na písmena by se mohlo zachytit o nějaké pojmy, které s tou věcí, s tou komunitní prací a s komunitním pojetím souvisejí. Už jsem se zmiňovala o komunikaci. Když si vzpomenete na úvodní fyzický zážitek se vstáváním a počítáním, tak bych jenom připomněla tu mlčenlivou většinu lidí, kteří v daném místě, v daném sídle nevyužívají služeb knihoven. A ti, kteří využívají, tak jsou s knihovnou většinou v nějaké komunikaci, která je velmi často tradiční, ještě stále někdy je cedulózní, bývá taková mírně slangová nebo ne pro všechny stejně srozumitelná a máme velmi často pocit, že to přece každý ví. Znám hodně knihovníků, kteří jsou
dnes a denně bolestně rozvrkočení tím, že naši čtenáři si doma z pilnosti nečtou knihovní řád. Protože kdyby si ho četli, tak by ho znali a respektovali by ho, teda pravděpodobně. Ale oni si nám ho nečtou. A dobře, když si ho nepřečtou, oni si o tom ani nepovídají, aby si udělali jasno. A knihovna potom chudinka malá to musí znova a znova řešit. Vždyť přece jsem vám říkala. Já ještě raději než o komunitních rolích knihoven povídám právě o sociální komunikaci v knihovnách a úplně miluju pohled na své kolegy, když probíráme nonverbální komunikaci v knihovnách. Tam má samozřejmě několik takových těch klasických zastávek, zrakový kontakt, mimika. Když probíráme gesta, tak já se vždycky ptám, jestli pak někdo víte, jaké je nejčastější gesto v knihovně? Myslím si, že všude, i když tady byl hezký náznak. Tak jeden návrh nahoře, nějaký z levé strany nějaký návrh, nejčastější gesto v knihovně? Ano, ukazuje se. Protože jsem přeci jenom už pár těch kurzíků té komunikace takhle odpovídala, tak už jsem byla účastna i toho, kdy kolegyně, protože chápali, že komunikace by vlastně měla být tvrdá, tak už tohleto jako to gesto už říkali, no přece tady máme, nebo tudy. A já jsem si to v té knihovně představila. Ty nadlidské bytosti, které se vznáší asi 5 cm nad podlahou a dělají tudy, tudy. Ne, ve většině případů je to takhle, omlouvám se vám, že na vás ve většině případů je to takhle. A pokud pracujeme v knihovně déle než 5 let, tak je to tak. Protože to opakujeme pomocte. Já jsem kdysi povídala dobrovolním knihovníkům Břeclavská a měla jsem z toho strašný vítr, protože dobrovolní knihovníci to je zvláštní kategorie lidí zasluhující hlubokou úctu. A tak jsem už předem říkala, že přehájím, že prostě to zveličuju a to. A že kdyby se to náhodou někoho dotklo, takže to určitě není o nich, ale o velkých knihovnách, kde se vidí všechno špatné a tak. Nicméně, když jsme se dostali k tomu gestu, tak jedna paní říkala, tož to ne, paní Štěrbová, tohle to já nedělám. Já jsem říkala, no samozřejmě to nebylo osobní, to někdo a někdy ty mladí, ještě jsem tak jako podlejzala, že to byla ctihodná paní. A za týden jsem dostala pohled z toho sídla a tam bylo napsáno, paní Štěrbová, chytila jsem se. Protože prostě si to opravdu někdy neuvědomujeme. Takže tohle je jenom kousíček, ale ta komunikace knihovny s veřejností, ale dokonce i ta, o který si myslíme, že ji máme z malíku, protože přece každý mluví s dětma, se seniorama, se studentama. To přece každý umí. No, při bližším rozboru to není tak úplně zřetelné. Kvalita služeb. No, to je zase jeden pojem. Já už tady použiju toho slova mýtus. Za kvalitu můžeme v dobré víře prohlásit kde co. Že máme knihy čisté, že máme knihy, že máme cokoliv můžeme prohlásit za kvalitní službu. Záleží ovšem na tom, jestli si to, že je to kvalitní služba, myslí také konzumenti. A v tom jednodušším případě ti, kteří do knihovny chodí, a v tom složitějším ti, kteří do ní nechodí. Představte si, že byste vědomě, úplně jako se s rozmyslem si říkali, tohle je ale dobrá hospoda, tam výborně vařej, jsou tam slušní, je tam příjemný prostředí, není tam nahuleno, mají dlouho otevřeno, tak tam já chodit nebudu. Takhle občas to vypadá. Knihovna je úžasná, úžasná, úžasná a lidi nám tam ne vždycky chodí. Tak v čem to asi bude? Někdy je to v kvalitě služeb, ať už ti myslíme cokoliv, někdy je to skladba služeb, někdy orientace, někdy to, že jsme setrvalí a někdy naopak to, že jsme poněkud splašení. No a prohlášení o tom, že kvalita by měla převýšit kvantitu, je velmi zajímavá otázka, protože definovat ať kvalitu služeb v knihovnách, nebo
kvantitu služeb knihovnách je samozřejmě možné, pokud to vztáhneme ke konkrétní lokalitě, konkrétnímu zadání a v tom nejlepším případě ke konkrétní komunitě. To, co stačilo, než se v naší obci, v městě, v sídlišti vyrojily další dvě školy, z různých důvodů nebude stačit, když se tam objevily. A nebo naopak, pokud nám něco v okolí zaniklo a my pořád jedeme po svém, tak to není vždycky ono. No a kvantita může být dokonce i kladné ocenění nebo kladné hodnocení těch věcí, pokud dokážeme spojit ty dva prvky a uděláme například poněkud druhově širší nabídku aktivit nebo ozvláštníme fond nebo zdroje knihovny pro jiné skupiny, než jsme obsluhovali doteď. Hovořím o skupinách, protože dělat to pro jednotlivce, jak je v některých českých knihovnách zvykem, mně přijde poněkud příliš velkorysé. Abych chtěla do vlastních řad, my máme v městské knihovně v Praze přes 40 poboček a ještě nedávno jsme několika z nich kupovali zvláštní, téměř exotické časopisy, protože pan Novák je vždycky chtěl. Jeden. To je krásná služba. Ta je teda vysoce kvalitní. Otázka je, jestli by to potom v případném benchmarkingu nebo jiných poněkud exaktnějších metodách někoho okouzlilo. Já tady mám na těch papírech pořád tu první stránku, ale vždycky mě to vyděsí. No. Tak už jsme u druhého písmena o osobnosti a ověřování. Já bych se ráda zmínila o jedné vedoucí osobnosti komunitního knihovnictví a teď se právě dostávám do toho bodu, kdy nevím, jestli jsem ráda, že se dělá záznam této věci. Ta osoba hodná úcty se jmenuje Zuzana Ješková, pracuje v Národní knihovně a komunitní knihovny, respektive pracovní skupinu 14 českých knihoven pro rozvoj komunitního knihovnictví se pokusila založit nebo založila kolem roku 2002. Udělala na tom velký kus práce, zrovna tak jako kolegyně, které se na tom podílely. V závěru mé prezentace je odkaz na stránky Národní knihovny, respektive SKIPu, kde ty základní věci ke komunitním knihovnám jsou vypsané, včetně konkrétních příkladů komunitních aktivit. A řekněme si otevřeně, že už vytipování té pracovní skupiny by nemohlo proběhnout jinak, než přes konkrétní osobnosti. Protože nemůžete oslovit knihovnu a říct jí, hele, není tam někdo tak jako zaměřený, když tak jako na lidi, jako že by ho zajímalo, jako pro koho se to dělá třeba, nebo že by chtěl něco nového zkusit. A ten ředitel se zamyslí a řekne, počkej, tenhle ne, no tato, no nevím, ale asi taky ne. To takhle přece nejde. O těch lidech musí být většinou nějak známo, že jsou otevřeni rozšiřování záběru toho, co je služba veřejné knihovny a že existují plochy, veřejná knihovna z různých důvodů zatím nesáhla, nedosáhla a že je to škoda. Protože potom ta mlčenlivá, hrozivá 85% většina lidí, kteří knihovny nepoužívají, mohou dříve nebo později nabít dojmu, že až se bude rozhodovat, jestli fotbalový stadion nebo knihovnu, takže teda ten fotbal je přeci jenom zábavnější. Což bezesporu je, a nic proti fotbalu, já teda osobně opravdu nic, ale je potřeba vědět, že je na koho se obrátit a s tím diskutovat, jakým způsobem by se ty komunitní role knihoven daly rozvíjet. Už jsem zmiňovala, že na těch stránkách jsou teda některé projekty, letmo zmíním ty moravské a určitě ne všechny. Knihovna Kroměřížská se svými úžasnými aktivitami, kdy knihovna Kroměřížská spojuje vlastně svým úsilím téměř všechny neziskovky v Kroměříži a okolí, což je naprosto nebývalá aktivita. Potom samozřejmě úžasná knihovna a její ředitelka v Šumperku. Ten projekt krásně deklaruje nebo ukazuje tu tezi o lokálním určení té které komunity. Protože v této knihovně začaly sbírat místní pověsti, začaly aktivizovat místní výtvarníky,
a spojení místní pověsti a autorského díla místního výtvarníka vznikala postupně de facto na pokračování publikace z řady obcí a v těch obcích se to stalo naprosto prestižní záležitostí být do tohoto sumáře zařazen. To je věc, která se hned tak někde nepovede a že s tím přišla knihovna, to je velký úspěch. Kromě toho samozřejmě komunitní aktivity v Masarykově knihovně ve Vsetíně, v knihovně v Rožnově pod Radhoštěm a řadě dalších. Na druhé straně v Čechách dobrou komunitní prací už léta vyniká knihovna v Karlových Varech a Liberci. Faktně pomlčím o Praze, mám proto své důvody, protože ve velkých městech se čas od času jakoby nedá nastavit nebo nedaří nastavit ten přiměřený rozměr komunitní práce spojené s knihovnou, takže buď ubýváme v detailu, anebo bychom chtěli pokrýt celé lidstvo. Ani jeden ten extrém není úplně dobrý. Detail to je těch 8 dětí, které chodí do knihovny, pořád stejných, takže to je komunita opravdu setrvalá, skoro zapouzdřená. A ten velký rozměr, oslovíme všechny důchodce někde, to je nesmysl z podstaty. Ale hezky se to většinou ujíme. Takže role osobností. Bez toho, že není v tom kolektivu knihovně osobnost, která je tímto tématem uhranutá, a že ještě najde pochopení u vedení té knihovny, nebo naopak, že není uhranou to vedení a najde nějakého člověka v knihovně, to téměř nemá cenu rozjíždět. Také pokud takový člověk, který je motorem komunitní práce knihovny, odchází z nějakého důvodu, tak ta knihovna to ne vždycky dokáže ustát. M ve slově komunita by mohlo znamenat motivaci metody místní vlastnictví procesu. To už jsme téměř na takové vědecké půdě. Já teda docela trpím. Vy, co tam ležíte na zemi, nebo tak nechcete si nějak normálně sednout? Já vás teda nevyzývám, jestli vám to lepší, je to blíž v dveři, to uznávám, ale přece jenom. No. Záleží na vás. Ale já teda bych tohleto... Víte, kolik máte let před sebou? No, a řadu z nich pracovním procesu budete mít nemocné ledviny, klouby. To já bych vám mohla hodiny povídat. A to jsem neseděla na zemi. Tak jinak, motivace. Motivace metod místní vlastnictví procesu a možnost volby. To jsou tak nesourodá hesla a přitom jsou strašně důležitá. Motivace může být velmi formální. Může to být to, že někdo někde vypíše nějaké grantové prostředky, nějaký projekt, tam, kde si knihovna řekne, aha, tam by se dali získat peníze a píšou tam jako seniori, tak to bychom něco mohli vymyslet. Někdy je to úplně takhle přízemní a někdy to vyjde. Daleko podle mě přirozenější proces je ten, že nejvíc nejdříve pro koho a co chceme udělat a potom hledáme prostředky, ale záleží na každém a jeho přístupu. Metody. My jsme v knihovnách buď velmi z podstaty věci tíhnout k setrvalosti, anebo k té někdy bezbřehé tvořivosti. Také se to tam ještě zmíní. Takže buď znovu vymýšlíme kolečko, anebo děláme opět další besedu, kdy tady si sednete vy, tady si sedne osobnost, teď si to řekneme a dobro. No jde to, ale není to vždycky úplně ono. Místní vlastnictví procesu. To je jenom název pro to, že bychom měli při snaze rozvíjet komunitní práci respektovat charakteristiku toho místa, ve kterém se ta věc odehrává. Prostě ty podmínky ve velkém, malém městě, v různých dokonce klimatických podmínkách, dokonce i v Česku jsou rozdíly v tom, kde je teplo a není. Kde se dá něco dělat venku a kde ne, kde je knihovna velká a prostorná, kde je to krcálek, kde mají zase ale úžasnou školu a nebo dobře naladěného hostinského, který nás pustí do sálu. Já to řeknu, já to odvážně řeknu, není žádnou hanbou vyhřeznout z komunitní práce knihovny, z jejich zdí,
je to naopak poměrně značná výhoda, protože najednou ta obec, komunita, v tomto případě geograficky vymezená Tokio, ho začne vnímat jako něco méně uzavřeného, případně tajemného, ne-li dokonce podezřelého. Přizpůsobit místním podmínkám. A možnost volby, tak to je docela výzva pro knihovníky, protože knihovníci by nejenom ke komunitní práci, která má nějaké vymezení, je svázaná v nějakém projektu, ale potažmo veškeré práci ve veřejné knihovně měli přistupovat tak, ne že každému naservírují jedno konkrétní určité. Seš dítě, tak tady máš knížky s velkýma písmenama, jinak nic. Seš stařec, tak tady máš detektivku, nebo ještě něco z druhé světové války. Možnost volby. Představte si, že, no pak to není zase těžký si představit, že před několika lety byla výdíčka ještě jako něco úžasného. Řada z nás nevěděla, co to je. A naše knihovna měla takového spolupracovníka, který říkal, že by strašně rád ukázal vývoj zvukově obrazových médií a schromáždil prostě takovou kolekci, natáhl do té knihovny vybavení, který si vypůjčil od známých a prodejců. A udělal neuvěřitelnou předváděčku, kdy já jsem pochopila, jaký je rozdíl mezi jednotlivými druhy záznamových médií. Přicházeli tam mladí staří. A zvláště starší lidé odcházeli jako emancipovaní občané. Říkám, před pár lety, kteří navrhnou doma svým blízkým, že by mohli koupit jako DVD přehrávač. Přece. A bylo to úžasné. Úplně stejný emancipační proces nastává, to pravděpodobně znáte někteří i z vlastní zkušenosti, pokud lidi, kteří z nějakého důvodu se neskamarádili s informačními technologiemi, k němu něco naučíte nebo jim pomůžete, aby něco osedlali. Takové to dojemné, když si seniori začnou skypovat nebo alespoň mailovat z vnuky za oceánem, to té knihovně fakt přináší vody. Nejenom nějaké objektivní, ale i ty pocitové. Možnost volby, jestli někoho odsoudím jenom k tomu, aby listoval tradičním časopisem, nebo v některých případech knihoven už ho přenesu rovnou jenom do elektronického prostředí a ten papír mu nepůjčím a nepůjčím. To je úkol a je velikánský. Knihovny jsou na křižovatce, o tom není žádného sporu. Každá za sebe je na nějaké křižovatce. A to velmi podstatné kritérium, jak nabídnout čtenářům a konzumentům, návštěvníkům a občanům naše služby, je právě v tom nabídnout jim volbu, jakou tu službu chtějí. Jednou z podmínek volby samozřejmě je, že dříve nebo později se jí zeptáme. Samozřejmě. No, něco, co už opravdu teda těžko úcta k lidem, no to už je úplně trapně někam sát. Je tady někdo, kdo by si myslel, že v knihovně pracují lidé, kteří nemají úctu k lidem, no, nějakou míru mají všichni. Ale to je to, nějakou míru. Zase, když vzpomenu na chvilinku to svoje komunikační školení nebo povídání, já uvádím jeden příklad, já ho nebudu říkat celý, protože ho používám k jinému účelu, a teď jenom kousíček toho příkladu. Představte si, že vaše knihovna se zavírá za 6 hodin, je zhruba za 10 minut 6. A do knihu vychází osoba. No, teď se ta představa ještě osoba a říká, dobrý den, já bych chtěla, že to osoba, já bych nutně potřebovala vědět něco o železničních pražcích. A vy jste normální veřejná knihovna. A osoba, a ještě za 10 minut 6, přijde chtít něco o železničních pražcích. Máte úžasný pole toho, co můžete dělat. Můžete udělat tisíce komunikačních chyb v tomhletom případě. I faktických. Ale pozor, to je ještě pořád osoba obecná. Teď si představte, že přicházející osoba není obecná, ale že je to babička. Je to babička. Asi takhle velká, čistěnká,
šedivá, chlapičku nosím docela malýho a potřebuje něco vidět o železniční Pražce. Tak za prvé vás většinou chytí soucit, protože babička je babička. Za druhý se pokusíte s ní vyrazit různými způsoby, kdože to po ní chtěl, protože jí to určitě nenapadlo. A potom je zase řada scénářů, jak se to dá řešit. A teď si představte, že osoba není ani osoba, ani babička, ale člověk asi takhle veliký, asi 30letý, otetovaný, opírsingovaný, vyfukuje poslední čmout, který odhodil před knihovnou. A říká, to byla fakt potřeba něco o železničních Pražcích. No, typický knihovník obecní průměrný zaujme úplně jiný postoj k babičce, úplně jiný potetovanému, pomredovanému. Ačkoliv, není důvod. Chci říct jednu věc. Úcta k lidem v knihovnách je samozřejmá kategorie, která se ne vždycky zcela samozřejmě projevuje. Je to tak samozřejmé, až se na to někdy zapomíná, až se to rozvolňuje. Ta úcta nemusí být daná přehnanou zdvořilostí. Mimochodem, drobný test. Přátelé, kdo zdraví první? Knihovník nebo příchozí? Příchozí. Tak, ruce vzhůru, kdo knihovní? Ruce vzhůru, kdo příchozí? První skupina má pravdu. Knihovní každého vítá bez ohledu na výšku, tvar postavy, barvu očí a čehokoliv jiného. Přátelé, knihovny jsou zřízené z veřejných prostředků pro všechny, pro uspokojování jejich vzdělávacích, kulturních a sociálních potřeb. A my jsme tam za to, abychom tohleto vždycky věděli. A o půlnoci, kdyby nás zbudili okolo šel uživatel, tak ho přivítali. No, ženě zase někdy pozvete, že jo? Na komunikaci, že jo? Já mám moc ráda. Učení se. Existují ještě pořád nějaké knihovnické sešlosti, konference, spolky, slety, setkávání a není od věci si občas nechat vyklíčit něco v hlavě, jako co se vám člověk dozví. A převzít to, protože přátelé, není vítězství vymyslet kolečko znova. Fakt už je docela dobrý kulatý. Dobrý je, když umíme něco s elegancí přijmout, když to dokážeme posunout, když to dokážeme domyslet. Takže učení se je skvělý. Já jsem do dneška neudala jeden případ, který mě fascinoval v roce 2001 v Petrohradě. V New Yorku se mi líbilo něco úplně jiného. Ale v Petrohradě takové příčerné dětské knihovně centrální. No, se vždycky rozpomenu. Měli něco, co mě přišlo ve své jednoduchosti geniálně. A ve své podstatě by to mohlo být komunitní. Zážitkové aktivity nemusí být jenom o nocích, strašidlech, sázení stromů, nic proti tomu. Je to společné, je to úžasné, má to výsledky. Ale něco tak jednoduchého, že by se děti nechali třeba sáhnout na starou knihu, že by si k ní čuchli, že by jí prostě mohli mít v ruce, že by se jim to odvyprávělo jako dobrodružství. Že něco takového jako knížka nebyla na světě odjakživa. Ale v naší knihovně je třeba tohleto nejstarší knížka. Opatrně, prosím tě, opatrně, Pepíčku. A ten Pepíček, když mu to náležitě podáme, tak bude mít pocit, že se stal světem něčeho. Dokonce i ten otrlej Pepíček, ale musí se to samozřejmě umět. A je to jednoduché. My jsme od knih nejlépe kvalitních dětských, dobře ilustrovaných českých, přešli přes lesklé až elektronických médií. V pořádku, přirozený vývoj. Ale herné chvíle, kde je ten začátek? Jo, pro děti se tváříme, že knížky byly odjakživa. Nebyly. Teda, já si to myslím. Dokonce se to občas někde učí.
Jsou někdy drobné nápady, myšlenky, postupy, které se prostě dají přijímat. Udržování pohybu, dynamika. V souvislosti s tím, co jsem tam zmiňovala jako plánování nebo koncepci. A zase nahodilost a chaos. Pokud nebudeme mít představu o tom, jak to tempo, které nasadíme v konání dobra pro lidstvo, jak ho udržet, čím ho podpořit, jak ho rozvinout, tak ten syndrom vyhoření opravdu přijde. Protože v určitou chvíli mají ti mělníci pocit, že celý život těm lidem dělají dobře. A co za to? Peníze žádný moc. Kdybylo si na nás houkne. Ještě si nečtou ten knihovní řád. A kdyby jo, nejde už bylo, tak to všechno můžeme schovat pod to, oni nám nečtou. Udržování pohybu a dynamika je prostě odvrácená strana, nebo ruk, nebo naopak víc toho, že si rozmyslíme, co budeme dělat. Že budeme vědět, že v tom daném roce je něco vrchol. Že něco je vrchol pro danou skupinu. Že s jinou skupinou, s jinou částí komunity děláme něco průběžného. Že v té obci třeba je proslulý, omlouvám se znova, fotbalový klub třetí divize 8. přeboru, nebo naopak. Pozvěte fotbalisty do týmu. No, ono je to divný, že jo? A nebo učujte knížky na hřišti. Něco v té obci většinou funguje. Něco komunitního se tam odehrává. Jenom my se tváříme, že my s tím nemáme nic společného, protože my jsme přece a některé takové knihovny mají otevřeno 4, 5, 6 hodin týdně. I s internetem. Já mám ráda zamčené knihy a miluji zamčený internet, protože aspoň se můžu získat. Nikdo ho příliš neopotřebuje. Nové příležitosti. To je právě ten pokus, nebo ta snaha něco zkusit. Zažila jsem před mnoha lety, více než 10 lety, naprostý šok a myslela jsem si, že prostě dělají něco, co snad se ani nesmí. Když jsem se v jedné knihovně, bohužel moravské zase, mě to tak mrzí, že jsme to zaostali, setkala s tím, že na časopisu byl normálně natvrdo nalepeno tento titul do naší knihovny kupuje Josef Vomáčka, řezník. Vomáčkovi neubylo. Knihovně přibylo. A dohromady za určitých okolností může vzniknout nějaký společný cíl. Vomáčka je úplně ten nejmenší příklad toho budování sociálního kapitálu v místě. Strašně důležité jsou například vztahy a spolupráce školy a knihovny. Pokud se to staví od začátku nebo pocitově jako jakási konkurence, která by nás mohla zahubit, tak si šlapeme teda po vlastním štěstí, protože musí existovat cesta, jak si zachovat svoje poslání a přitom vlastně spojit tu energii. Nadšení je tam s otazníkem. Na jednu stranu by bez nadšení žádné komunitní aktivity nešly, bez přesvědčení, že to má cenu, bez nějakého vkladu mírně nad obvyklý standard. Ale nadšení nemůže být samo. Plán, projekt, metody, prostředky, představa o tom, co se stane, až tohle skončí, jak to bude pokračovat a co z toho vlastně chceme vytěžit, je strašně důležitá, protože samotné nadšení, nadšení utržené ze řetězu, je ve své roli někdy kontraproduktivní. Když jste byli někdy nadšení zbytečně, to je potom člověk takový zklamaný, že nikdo netleská. Takže na nadšení bacha musí být takové, aby z něj něco opravdu bylo. No. Informace, říká zrovna tady, že informace jsou základ, vypadá zbytečně, ale kolik toho víme o svých obcích? Kdo z knihovníků právo, a říkáme obec, taky myslím samozřejmě i město, dokonce kraj pro mě za mě, kolik z knihovníků pracuje se sociodemografickými údaji? Ono se nám to přátelé líbí, někdy nám stávou, někdy vládnou, někdy se mění. V podstatě chování těch lidí podle toho, jak jsou zaměstnaní, kam dojíždějí, ale knihovna má pořád od 9 do 5. A to není dobře. Informace.
Iniciativa je právě někdy snaha nacházet ty potenciální partnery v dané komunitě pro společný projekt. Inovace je také zajímavé téma, protože bez kusu inovace vlastně by se zastavil ten vývoj. Takže čas od času je možné se na něco podívat. Zase do vlastní řád. My jsme ještě nedávno, já jsem z toho šílela, takže jenom o kouse tam mohla jsem být už definitivně šílená, teď jsem jenom pološílená. My jsme ještě nedávno představovali v našich pobočkách čtenářům knihy ve vitrinách. Víte? Protože je to krásné. Je to krásná nová kniha. Každý vidí, jestli je zelená, červená, velinogram. Asi takhle velká. To je důležité. Někdo se propustí k ní nepustí, někdo zase nemá rád nutení, který myslím tenký. A ta vitrína byla opatřena přenádherným názvem. Ty to vidí, snížíte rezervo. Takže my jsme dokázali několik let nutit lidi, aby přicházeli s tuškou a papírem k té vitríně a opisovali si ty názvy. Já jsem celkem tvořivě navrhovala, že v době, kdy není takový problém, to skrvané obálky, fajné tiskání, takže vystavovat tu knihu jaksi fyzicky není úplně nutné. No, netrvalo to tolik let, jenom asi pět, a už je nevystavujeme. Ale víte co, takových věcí je po knihovnách spousta. Jsou to takové malé bariérky a rozhodně nepomáhají tomu, aby nás lidé vnímali jako to prostředí, do kterého se chtějí nově pustit, které si chtějí přivlastnit, nebo které je pro ně jakoby neohrožující a příjemné. No, intuice. Intuice je věc, která se teda opravdu asi nedá příliš měřit, dokonce ani v projektech, dáme tam asi tolik intuice, to nefunguje. Ale čas od času pomáhá zvolit směr nebo vybrat tu pravou skupinu pro začátek nebo rozvoj komunitní práce. Nicméně i intuice bývá živena znalostí. Takže pokud si žijeme ve svém světě a nevystrkujeme vykadla na všechny strany, tak nemáme čím tu intuici nakrmit. Vzhledem k tomu, že mi začínáte upadat nikoli do bezvědomí, ale ale trochu přeci jenom vypadáte. Tak já vás o něco poprosím. Já bych poprosila, jestli byste mohli si rozdat tady celkem namátkou papíry. A na té straně taky. A ten úkol nebo prosba moje na vás, můžete rozhodit, ať to vyjde, jak to tam vzně, je, jestli máte někdo teda psací potřebu nějakou. Úkol je strašně jednoduchý, ale poprosím vás o jeho rychlé splnění. Jednak, abychom se příliš nezdržovali a jednak, abychom si mohli říct, jako, co vlastně z toho hezkého vyplývá. Takže kdo má papír a kdo má něco napsaný, poprosím vás jedním tahem, zdůrazňuji jedním tahem, nakreslete, znázorněte svůj okamžitý pocit. Jestli to bude čárka, tečka, vlnovka, domeček, něco jedno. Ale prosím, nakreslete svůj okamžitý pocit. Ten, který v tuhle chvíli, v nějakých pěkných, téměř 18 hodin máte. Nemusíte příliš dramaticky přemýšlet. No a já budu pokračovat ještě, zatímco někteří z vás tvoří, tak tady ta tvořivost je. Už jsem hovořila o přejímání některých věcí, o schopnosti se něčemu naučit nebo něco ověřeného přijmout, čili je vhodné sdílet typy a triky, jak si pro komunitní práci získat finanční podporu, jak si kterým směrem budovat sociální kapitál v místě, jak propojovat komerční sektor se státním sektorem nebo s veřejnou správou, případně s neziskovým sektorem, je to výhodné. Znova opakuji, nemusíme všechno vymyslet a je velmi příjemné, pokud se někomu z nás něco podaří, když to řekne těm ostatním, protože má pocit, že nejenom, že to klaplo u nich, ale že může někomu poradit. Tvořivost jsme zmiňovali, trpělivost. No, ono to nemusí být.
ony ty snahy nemusí vždycky být, nebo nemusí být na poprvé, nebo vyjdou jinak, než jsme si představovali. Čili trpělivost by tam v nějaké míře být měla, neměla by být tak velká, až bychom se učekali k smrti, jestli to náhodou jednou neplatne. No a to poslední je atraktivita. Vy máte v rámci tohoto vzdělávacího ústavu, řekla bych, v celém širém knihovnickém oboru z hlediska atraktivity nápadu a projektu jednoznačně našlápnuto nejlépe. Takže máte krásný vklad. Ale atraktivita je někdy zaměření ne tolik svaté knihovničiny, ale někdy je to nějaká úplná blbost. My jsme kdysi největší ohlas, když začínal březen měsíc internetu, získali s akcí, že budeme celou noc, celý den celou noc, asi v šesti knihovnách v republice, tenkrát ještě nebylo tak úplně obvykle, odpovídat na jakýkoliv kolik od vás dostaneme. Psalo se o to všude. Celostátní deníky, zásadní články. Novináři zkoušeli, jestli najdeme, co řekl Zeman o Klausovi, Klaus o Zemanovi. To bylo tehdy hrozně důležitý. Lidi se nás ptali, co bylo dřív, jestli vejce nebo slepice. Zásadní věci, kde vzniká serotonin a tak dále. A my jsme něco našli, něco nenašli. Znestřílelo se z toho, ale vzednulo to něco, co se dalo využít zase pro další kroky. Hele, oni vlastně mají v těch knihovnách ten internet, co s tím? Ne, všude jsme to potom využili. Ale atraktivita někdy není rovná kvalitě. Život je takový. Akceptace omezení, už jsme také o tom zmiňovali, prostě prostředí je různé, podmínky jsou různé, takže my musíme vnímat to, co by nám ten projekt pochromal od začátku do konce. Jak se říká, není příliš vtipné hovořit o provazu v době oběšencově, takže v určité lokalitě nebudu zmiňovat to a v určité komunitě ono. Prostě chce to výběr. Jak jsem říkala, znalosti informace, rozbor, příprava té věci, velmi důležitá. Aktuálnost. Když jsem teďka zmiňovala ten případ, jako že jsme svého času osunili tím, že budeme 24 hodin denně odpovídat na otázky, tak asi tušíte, že dneska bychom tím opravdu nemohli okouzlit vůbec nikoho, protože to je taková samozřejmost, která tady stále se knihovně neděje úplně, ale aktuálnost, jak ta dlouhodobá, tak krátkodobá by měla být pohlídána. Toto, přátelé, je taková virtuální komunita, všimněte si, genderově smíšená, a toto je genderově jednodruhová komunita. To je krásná komunita, to jsou letečtí modeláři z jedné obce. Dovedete si představit, jak úžasný ohlas by měla, kdyby místní knihovna zorganizovala pro místní dorostence, myslím tím zvláště děti, protože by se jim ti vyspělí leteční modeláři věnovali a že by je třeba něco naučili. A ten prostředník by byla ta knihovna. Oni se totiž jinak moc domluvit nemohou, pokud nejsou v rodině. Tohle je komunita, která je bezesporu vymezená místem, pravděpodobně i v čase, a chová se jinak, pokud jsou její příslušníci osamělí, anebo jsou pohromadě. Nebudu nabádat knihovny, aby oslovili celou tuto komunitu, ale znova opakuju. Téma sportu, sportovních fanoušků a nadšenců je pro knihovny celá léta jakoby tabu. Je to nešikovné, je to škoda. To je komunita, o které si většinou myslíme, nebo může být komunita, v tomto případě to skupina lidí, že to s nima umíme. Ale všimněte si, že oni nesedí v knihovně. Už jste viděli scházet se dospělé v knihovně? Ale mohli by, že jo? V knihovně by se totiž mohli scházet včelaři, dospělí, děti,
pejskaři ve středu a kočkaři v úterý. Ale většina knihoven se zachová pro Boha, když je někdo osloví, jestli by to šlo. Zavíráme si zbytečně někdy dveře. To jsou jenom prostě znázornění toho, že nějaké možnosti máme. Komunita milovníků Harryho Pottera, to už je takové hodně blízko knihovnictví. Skoro je tam kniha, že? Ale je to Harry Potter. Takže rozvěrný knihovník udělá. No, zase, kde pak se nám scházejí? No, v knihkupectví. Proč by chodili do knihovny? Tam máme noc Andersen. Ale Harry Potter případně jiný fenomén. No, tak jako nebudeme to ignorovat, nakoupili jsme to, půjčujeme to. Ale že bychom dokázali tu komunitu využít, něco s ní udělat, to neumíme. Tak. Toto jsou skočtí střelci, ale jsem řekla dudáci. To jsou střelci. Myslím, že okolo Brna a Slavkova a vůbec je poměrně bohatá vojenská historie. A odehrávají se tady úžasné aktivity v tomhle ohledu. Nikdy jsem ani na chvilku neslyšela, že by s tím některá knihovna měla něco společného. Slušná česká průměrná knihovnice se při pohledu na knihy o vojenské historii, případně leteckých bitvách druhé světové války, lehce otřese, protože oni by to teda četli, ale přece za to nebudeme utrácet. Možná bychom mohli i nějakého takového hezkého pozvat. Třeba by za ní někdo do knihovny přišel. Tohle je. Tohle jsou hvězdné války v centru Prahy. Tyhle promo aktivity se většinou samozřejmě pojí k nějaké výročí dané kulturní věci, k nějakému promo, k nějaké promo příležitosti, ale v knihovnách v českých moravských lesích knihovnice v dolních hostíme? Knihovnice ve filmových hostíme? Teda v některém rozhlednějších, ale existují i velké hostíny. S publicitou, s promyšlením, s myšlenou, co tím chceme získat, koho tím chceme oslovit, proč, podpora, nebudeme platit sami pro nájem hostínu a tak dále, ale pojďme do toho aspoň někde, aspoň na kousek a oslovme tím ty, kteří do knihovny zatím nechodí. Tohle je moje oblíbená fotka, stažená z internetu. Vidíte, to je taková spokojená, veselá komunita mladých lidí. Tak bychom možná hlasovat, kolik z nich má asi tu ukazku do knihovny. No? Co? Víte co, já to schválně takhle jako hrotím, ale myslím si, že to jsou přeci taky lidi, že jo? A kdyby se takových lidí někdy možná ani doptali, jestli knihovny mají být nebo nemají být, jenom otázka času, kdy to odpískají, že nemusí. Jak dopadly papíry? Mohli byste poslat papíry dopředu, prosím? A tohle to je špatná technická kvalita, ale tady je zase další potenciál. Tohle to je z jedné moravské obce, která v minulých letech vyhrála titul Vesnice roku. A podívejte se, jak se ti lidé radují. Viděli jste takové rozradované lidi v knihovně? Spojení toho, čím žije obec, nebo dokonce její představitelé, s tím, čím případně žije knihovna, to je hrozně důležité a strašně šikovné, když se to udělá. Protože vzpomeňte si, když se vám v životě něco povedlo, když jste něco hezkýho slavili, vzpomeňte si, kdo byl s vámi. Vzpomeňte si většinou, kdo byl s vámi. A lidi, kterým se něco povede, by si vzpomněli, že to slavili v knihovně. Jde to. Většinou se kaviár opravdu nenasype do knih. Oni ho většinou snědí, takže... Jo, ani to tak jako nehrozí tou hrůzou. A nebo prostě ty otevřené dveře. Jedna knihovna východočeského kraje, levá půlka, má papíry. Jedna knihovna východočeského kraje vyvindala svého času dlouhodobý plán kulturních společenských aktivit svého města. A prostě žádná aktivita nebyla bez knihovny.
nevěřili byste, ta knihovna úplně potom jako neskojíká. Protože ta obec o ní věděla. Ať to bylo cokoliv, vždycky u toho nějak byla knihovna seznamem literatury, otevřené dveře, přijďte dnes v neděli. Vždycky něco vymysleli. A vrátilo se to. Je potřeba udržovat radost. Tak, přátelé. Já se omlouvám, já mám jenom jednu ruku, tak já teďka použiju obě na chvilinku a hned řeknu, co se stalo. Takže bylo jich nějak okolo 20, že jo? Tak je to velmi rámcový výsledek, ale já vám ho řeknu. A řeknu vám, v čem je teda to kouzlo. Já jsem kdysi byla na školení o komunitním knihovnictví a lektor, nesmírně erudovaný, inteligentní pán, který vykládal uchvatné věci, viděl, že někteří z nás mají hlavu kolem. Ne, že jim bylo špatně, ale musí. A ona takhle rozdala papíry a řekla, že nakreslíme ho mentální pocita, protože nejsme žádný Bčka, tak jsme všichni věděli, že když se kreslí oblé tvary, takže to není agresivní. A když se kreslí rovné tvary, tak to má nějaký význam. A když je linie stoupavá, tak je to víceméně optimistické. A když je klesavá, tak to není úplně ono. Když někdo nakreslí uzavřený tvar, tak to uzavřený a tak dále. Tak jsme každá se tak to zamysleli a nakreslili si. No, načež hodně dostal papíry. A pak si to jako prošel a říkal, cože to děláte? Knihovnice. Aha, a vypadalo to jako kondolence. Celý tip té věci netkví v rozboru té linie, ale v tom, co udělá člověk s tím papírem. Takže tady jsou čtyři výsledky, pět. Vy jste se nenechali zmást, já bych teda pochyboval o tom, že to bylo jedním tahem, ale to nevadí. A normálně jste se umístili se svými zásadními kresbami pro život na čistou stranu toho papíru. Pak jsou tady obojetníci, nebo váhači, kteří ve dvou případech použili obě strany papíru. To je velmi zajímavá vlastnost. Výborně, v tom případě vás nerozsoudím. Tady to je zcela ojedinělé dílo, protože byla použita strana s rámečkem, ale dostali jsme se mimo něj. A všechny autory těchto, převážné většiny, to znamená více než 10, asi 12, výkresu vítám mezi knihovníky, dobře zapadnete. My, starší knihovníci, účastníci tehdejšího školení, jsme všichni beze zbytku použili rámeček a nikdo jsme nepřetáhli ani opíky. Protože my jsme zvyklí poslouchat. Já se omlouvám, je to poněkud agresivní forma, ale víte co, já jsem na to nikdy nezapomněla. A čas od času, když o některých věcech přemýšlím, tak si říkám, vždyť ty se zase rveš do toho rámečku. Vždyť nikdo neříká, že se tam musíš vejít. Vždyť si to můžeš otočit. Vždyť si vem tu čistou stranu a udělej, co chceš. A přitom, že to stuje. Takže já to rozhodně nemohu jakkoliv známkovat, ale rozhodně mohu pogratulovat těm, kteří do rámečku nevlezli. A těm, kteří byli jako obvykle loajální, vstřícní a pozitivně naladění vůči odplnění úkolů, přátelé, občas si ten rámeček prostě přeskočte, je to úleva. A teď proklikáme komunitní aktivismus. Strategie komunity. Pokud je komunita definovaná, vnímá se jako komunita, měla by mít nějaký postup. Rozvoj. Projekt. To je to důležité. Význam několika, teda výklad několika pojetí projektu,
vždycky jde o rozvoj komunity určitými prostředky, určitými nástroji s určitým cílem. Jde o pomáhání lidem, dobrou přípravu a iniciaci nějaké změny v té dané komunitě, většinou tedy pozitivním směrem. Komunitní centrum je potom chápáno jako místo setkávání a spojování. Vzpomeňte si na rozdíl mezi hospodou a knihovnou. Komunitní knihovna je nějakým způsobem definována a najdete to bezesporu na stránkách Národní knihovny. Cíl komunitní knihovny je odvozen vlastně z těch dvou věcí, jak se definuje komunita, jak funguje komunitní projekt a jakým způsobem nebo kterým směrem chceme rozvíjet potenciál dané komunity. A tady je pod čarou zase poznámka, že příležitostně komunitní aktivity realizuje kdekdo, kde jaká knihovna. Je ovšem otázka a taky je to potom podle toho efektivní, jak moc je to připravené, jak moc se to potom podaří. Jakoby bychom si mohli říct, že je to tady než všechno, ale není. Tady je citát jeden. To důležité z toho citátu je vždycky v těch závěrech. Mohou v tomto případě knihovny představovat nebo i zastupovat dobrou malou komunitu, málo se však zajímají o komunitu mimo knihovny. Ty knihovny fungují, dělají ty základní věci, které mají dělat. Ale silnější pocit sounáležitosti panuje i mezi zákazníky nejbližšího motelu. To je krásné, ne? Nám se nedaří dobře propojovat potenciál veřejné služby typu knihovna s jejími adresními zákazníky a už vůbec ne se zbytkem té komunity, případně propojovat lidi, kteří jsou konzumenty služeb knihovny, se zbytkem komunity, která není součástí knihovny a nekonzumuje její služby, ale má třeba stejný zájem a stejné preference. My to prostě nevíme. A dokud z těch knihovn nevídeme a nebudeme se ptát a nebudeme se spojovat s ostatními, tak se to nemusíme. Takže toto jsou takzvané základní knihovny, to je to pozitivum, takhle se obvykle vnímáme, takhle jsme obvykle vnímáni. Knihovna není pouhou půjčovnou, a tady už jsou to vyloženě tvrzení a deklarace. Poskytuje služby všem. Vzpomeňte si, malé procento a mnoho stojících mimo. Záleží na nás, jestli to dokážeme alespoň trošku změnit. Knihovny, které mají výrazné komunitní aktivity, zmiňovaná například knihovna v Uherském Hradišti, knihovna v Sedlčanech, knihovna v Šumperku, mají nadprůměrný počet držitelů důkazek. Prostě ten vztah se za léta buduje a vybuduje. Není to samozřejmě počtu průkazek samotné. Je to jenom příznak toho, že si něco daří. Bez předsudků, lidi, personál knihovny, to je prostě to nejdůležitější. My si to můžeme odkroutit mechanicky, ale nebude to téměř ničem. Příjemná, přívětivá, vstřícná, opravdu nás takhle všichni vidí, když musí sedět v pozoru na tvrdé židli a ani neslet na jídlo, na to šaby vytáhli. Knihovna jako komunitní centrum nežije ve vzduchoprázdnu, ale v obci, která má své potřeby, priority, problémy, obec knihovnu zřizuje, a to nejhorší. Nakonec, přáteli, obci knihovna patří. Knihovna nepatří knihovníkům. Knihovna patří obci. To je pravidlo, které vybrala tak samozřejmě, až je velmi často překračováno. Tam je ta linka na podpis, že je zúčastnění, samozřejmě, že jsou vlastní. Každou obec tvoří jednotlivci i skupiny. Opět, obec není jenom souhrn jednotlivců, ale někteří jednotlivci mohou tvořit skupiny. Pokud je budeme ignorovat, oni budou ignorovat nás. Je to jednoduché. Dan je neuživatelé, to je jediné slovy. A tohle to je dost klíčové. Mnoho lidí a skupin vůbec není, co má od knihovny očekávat. Kdybychom se zeptali našich spoluobčanů,
tak někteří se přiznají, my jsme to v Praze udělali, že se bojí, že by se knihovně neuměli chovat. A nejde právě o to, jestli by stolovali nebo nestolovali. Ale mají pocit, že jsou věci nastavené tak, že by nevěděli, kam mají, co mají dělat, koho se mohou zeptat, že by vypadali divně, že vlastně neumějí tak obyčejnou věc jako knihovně. Na nás je, abychom ten pocit nenechali zakotvit. Čelákovice, úžasný případ knihovny, která začala dělat malou výstavku, si říkat lidové tvořivosti, ale vyšívání, modelářství, lidí, kteří chodí do knihovny. Začínalo to 30 lidí, dneska se to koná třikrát ročně, jsou tam stovky lidí, kteří chtějí ostatním ve městě ukázat, co oni udělali. A knihovna je ten, který jim to umožní. Může být přirozeným místem, ale pokud o tom nevíme, nemůžeme se tam mnoho lidí společenství, rádi by se setkávali, nevědí, že mohou v knihovně, informační centrum, neutralita. A to je vše, není, tady jsou ještě čtyři. Tady je jeden odkaz, ten si najdete kdekoliv na stránkách Národní knihovny. Tady je pojem, který je právě spojený s těmi komunitními aktivitami. Je to skutečně láska k lidem. V mírném záklonu a odklonu od lidí se to dělat nedá. Participace, spoluúčast, spolupráce, spolurozhodování, klíčové slovo. Mýtus, tady je ten poslední, ten je nejhezčí. Knihovníci mají velmi často pocit, že knihovna bude navždy a knihovníci, že jsou nepostradatelní. Přátelé, není tomu tak, pokud se nebudeme snažit. Bude to úplně lehce okolo nás, ani si nevšimneme. Když tady měl Tomáš Řehák přednášku, uváděl jí Dušinkým krásným příkladem o žábě. Pokud žábu hodíte do horké vody, bude chtít vyskočit z hrnce. Pokud jí dáte do studené vody v hrnci a pak to tím zapálíte, tak se uvaří. Neměli bychom uvařit vlastní knihovnu. Rituály. Mohli bychom se o některé rituály opřít. Někde je to nějaké pasování prvňáčku, ale to je ještě pořád takové malinké. Mohli bychom prostě být v tomto ohledu kreativní a nebát se komunikovat s lidmi mimo s dětmi. No a je to všechno. Konec byl poněkud rychlejší, omlouvám se, jsem se předtím příliš, ale tady je názorně vidět, co vznikne, když se ruka k ruce. Vznikne něco, co je, myslím si, emotivně pozitivní, co je radostné a může se kdykoliv změnit. Některé ruce mohou přibít, některé mohou ubít, ale záleží na nás, abychom se tvářili, působili a jednali jako sluníčko. Úplně na závěr vám děkuji velmi za vaši vstřícnou pozornost, laskavou přítomnost těm, kteří vydrželi kreativitu a hrozně si vážím, a není to opravdu žádný formální projekt, hrozně si vážím toho, že jste mě pozvali, že jste mě vyslechli, že jste to vydrželi a budu spát jako na vavřínech. Já vám moc děkuju.